Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u 101. Let's Play ze hry Shakes and Fidget. A dneska samozřejmě začneme zase na světě 22. A máme po XP eventu, já už jsem si touhu odjel. A můžeme se vrhnout na nějaký protáční nový zbraně, protože mám tady už docela zastaralou. A potom bychom si mohli zkusit nějaký podzemko. Máme tady Pantera, jinak ten... Takový ten 94. tak ten mi padnul za někdy ve škole, to už jenom něco takovýho. A takže to bylo super a já bych sem potřeboval pár nových věciček, protože už mám docela starý epiky tyhle ty. A chtěl by to, aby mi padly nějaký nový. Ale hlavně tu zbraň, protože mám průměrem 358 a už na pohodu padají 395, dokonce 400. Takže by to chtělo nějakou novou najít. Tak se na to rovnou vrhnem a samozřejmě já se budu koukat i na ostatní věci, protože ty mám taky. Nemám úplně nejnovější, teda nejstarší, ale ani nejnovější, tak jsem to chtěl říct. Tak, rukavičky si nechám zrovna, ale ještě chviličku. Doufám, že už mi konečně padne z podzemka nějaký epic, protože samozřejmě mi z toho posledního nepadnul. Ale tak jakoby na to už jsem celkem zvyklý, ale jakoby taky si myslím, že by něco padnout mohlo konečně. A jestli dneska nepadne epic z podzemí, tak budu už pak docela naštvaný. Tak pojď, obratnost 312. To koupím a nasadím asi rovnou. A možná, že potom by to chtělo ale nějakou věc na výdrž ještě. Takže si pak koukneme ještě do toho, ještě do čarou obchodu. A co jakože, padne nějaká zbraň nebo nepadne? Asi jakože, a já potřebuji vlastně, brnku mám dobrý a jo, takže já potřebuji jenom tu zbraň, takže jdeme hledat zbraň. Tak jsem na to zvědavý, jestli nějaká vůbec padne. Nic. Samozřejmě na obratnost ji potřebuju, protože na výdrž by to je špatný, to je špatná kombinace. A jestli by se měl asi až moc malou obratnost. Jo, jinak já jsem před chvílí vstával, takže až si musím trošku dát dolů židli. Tak. Tak pojď. Jak se těch zbraní nechce, ale už je tady 602. No, není úplně nejlepší, ale ani nejhorší není, takže ji koupíme. A koukneme se ještě, můžeme zkusit takhle to podzemko, protože on je to průzkumník vlastně. Takže bych klidně asi padnout mohl. Tak, jsem se musel trošku snížit zvuk. Panther, tak pojď. Půlka života ti zbyla, jo. No, já si myslím, že nějakou šanci mám, ale zase ho nechci úplně... Jaj, to byla škoda. Proč může být vždycky zbyde taková trošička života? No tohle mám opravdu strašnou smůlu. Ach jo. Už mohl být dole, už jsme tady mohli houbovat toho dalšího. No nic no, co nedělám. Zase já, ach jo. A tak on mu neubírám ani tu půlku života. Já se na to vykašlu. 176 000 HPček, je to možný, jedna rána chybí vždycky. To snad není ani pravda, no tak. To jo, no tak, padni, umři. Zase ani půlka života. A teď on... No, skoro. Pojď. Co to je? Taková halus teďkon, jo. Tyjo, to není normální? No tak. Teď už jsem ho skoro dvakrát dal a teď mu zase ubírám velký... Velký nic. Abych byl slušnej. Se kousíček chyběl. Prostě vždycky chybí takový kousíček, že to snad není ani možný. Já to nechápu. Můžeme zkusit teda nějakou tu výdrž, klidně asi, kdyby padla nějaká dobrá. No tady to není dobrá výdrž, aspoň 310 kdyby byla. Obratnost, tak si koupíme jeden elík ještě do zásoby pro jistotu. Ale, tyjo, proč to nepadlo? Ach jo. Obratnost. No jasný, no. Tady mi teďko nepadne zase žádná výdrž, já se na to vykašlu. Ach jo.
proč já mám takovou smůlu. To opravdu není snad ani možný přece. Je tady nějaká lepší zbraň třeba ještě, která by mi pomohla. 392, super, 385. Takže asi nic. No nic, no, jdeme zkoušet dál, Pantera. Je to prostě průzkumník, takže... vyhoubovat ho, no, ale jakoby za stolik hub nemám a nevíc, prostě chyběla jedna rána už jednou. Nebo dvakrát dokonce, že jo. Ukáž, kolik mu ubírám. Jo, ou, oh, škoda. Ou, oh, jo, zase. Zase, to snad není možný ani. Ach jo, bože. Bože, Shakes and Fidget, pomož mi zdolat Pantera, modlím se. Modlím se na kolenou. Teda na židli. A pod dekou, protože je mi zima. Ano, tak Pantere, umři. Snad není možný. Už mi to dneska stalo 150 hub a zatím jsem neudělal ani nic. To už si se mě fakt děláte srandu, ne? To snad není možný přece ani. Jakože... proč mi tohle dělaj? Že prostě čtyřikrát za sebou, nebo čtyřikrát... už dneska to nepadlo asi tak o 1 mm jeho života. Tak pojď, už umři, už mě to fakt nebaví tady s tebou. Pantere. No, ty vás zase, to snad není pravda, to snad není možný ani už. Hej, ale jako, tohle už je fakt divný. Dáme lomeno cheat, ne, dáme F5. Co na 21, mám tady svůj cech a myslím si, že jsem už zadával dneska fight, jo, dobrý, super. Jak mám už zase 53 hub a pořád mi píšete, abych vás vzal do cechu, vyrvu ti jazyk. Já mám, co mi píše, ahoj, mal bych to zamlet místo, jasné, jasné, jasné. Ha, a Pantere, ty už padni, protože už mě fakt nebavíš. Ach jo, už mě to fakt nebaví s ním. Protože už jsem mu tolikrát nechal... To už si ze mě ale fakt děláte. Bez epiku? Cože? Zase mi nepadnul epik. No to je úžasný. Další průzkumník, jo. Super. Ach jo. Ach jo! Zase takový kousek a zase. Ach jo. Proč nepadnul epik, bože? A já už jsem takon asi 7 podzemek nedostal epik, já nevím jakoby komu jsem co udělal, že prostě mi ty epiky nepadají, jo. Ale docela mě to začíná štvát. Co ty lidožrout, nějaký idiot. Zase, taky jsem už jednou nechal tak málo životu, tak pojď. Lidožrout je jeden nenažraný. Ne, on prostě nepadne. S20, můžeme zkusit třeba podzemko nějaký. Ale já chci sundat ještě toho jednoho týpka, co tam je. Jinak tady na světě 18 jsem sundal asi Belzebo, se tuším, že to byl. A dostal jsem prsten naštěstí. Takže moje smůla s podzemkama a s epikama pořád trvá a jen tak si ji asi nezbavím. Teda s epikama a s podzemkama. A lidožrout mě teďka tady bude trápit zase. Pojď lidožroute, umři. Mám větší obratnost než ty a stejně nechceš umřít. Ale no tak. Skoro. Zase skoro, kousíček chyběl. Já si myslím, že na něj mám. A... můžu ho zkusit ještě za pár hub. A jestli mi tady z toho podzemku už nepadne epic, tak už budu fakt hodně naštvaný. WC.
S Beckami samozřejmě taky nepadnul Epic zatím ani jeden tady na tom světě. Takže může to být úplně v klidu, oni jste nepřišli, když jsem nevydal splachovací díl. Tak pojď li dožroute. Ne, on, jemu se prostě nechce. Ach jo, ach jo. No tak. Umři li dožroute, já se tady s tobou nebudu dohadovat o tom, jestli jsi lepší nebo horší. Tak pojď, ještě nějakou věc, třeba na obratnost bychom tady mohli sehnat. Ne, mě na obratnost věci prostě nepadají. 624 za 120 tisíc, ale vyplatí se mi to vůbec? Asi jo, dobře. A má strašně malý rozptyl ta zbraň. A to já nechci. Na obratnost, chci obyčejnou věc na obratnost. A ty padne 405 výdrž. Ach jo, já se na to vykašlu. 600, jo! To je ona, to je ona! To je ta zbraň, kterou jsem potřeboval. Hoho. Tak jo, teďkom padne určitě, já si věřím. Lidožrout! Tak pojď, a teďkon už mě fakt neštvi. Protože já jsem lepší než ty, kamaráde. Zase kousek, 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 a teďkon jsem mu neubral vůbec nic. Ale no tak. Už mi zase dochází houby, to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. A tady ta tisícovka mi vydržá docela dlouho. Takže aspoň že tak. A dneska už mi to stalo dost. Uuuu, 240 tisíc, jajajaj. Zase takový kousíček, proč já? Na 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 na. Jak je na tom Danko, už má 157 a Denis má taky 157. Takže mi o trošku utekli, ach jo, jak se to mohlo stát? 850 tisíc, zase nic. To snad není možný ani, teď proč ho nedávám? Tak pojď. Ale no tak, padni, umři už, už mě to s tebou fakt nebaví. Zkusíme napsat lomenočít do cechu. Lomenočít. Oh, takhle to má fakt styl. Lidožrout! Jsi neumřel teďkon. Ty taky ne. Teď mu zbylo málo. Teď se mi zdá, že se mi nahrává něco úplně jinak, než chci. No a tak snad... Co to je? Počkat. Ach jo, ach jo. Jo, já už vím, co se stalo, ono se mi to nějak divně posunulo. Ale dožrout. Tam tím pokusem taky nepadnul pro změnu, jak to se dalo čekat. Ale já bych se ho chtěl dneska vyhoubovat. Jo, na tohle já už nemám, fakt že ne. To už je dneska po 8. Co mu zbylo méně než 2 mm životu. To snad není pravda. To opravdu není možný ani. Ještě už nám dochází čas, ale já ho chci sundat, lidožrouta. Nevím, proč nepadnu jako konečně. Bez epiku? To si už dělá. Zase bez epiku. Vážený drak je kouzelník, takže toho už asi nechám bejt. Toho už nemám. Vůbec nevím, co si mám myslet, protože jsem dal dvě podzemka, stalo mě to 350 hub. A nepadnul mi zase žádný epik. A na to už jsem si zvyknul, takže úplná pohodička, že jo. OK, takže pro dnešek je to už všechno. Ještě bych si teda zkontroloval album, když už jsme při tom. Když už jsem při tom natáčení, tak si připomeneme, jak se dělá album, zmáčkneme F12 a proklikáme pár stránek a prostě by se nám to tady mělo načíst.
Pokud ne, tak musíme otevřít znovu album. A teďkon už bychom tady měli mít request. Tenhle je špatný, tenhle je správný, tak ho skopírujeme. Dáme do SF Tools. A dáme vyhodnotit album. A zjistíme, že válečníci zase nedostali žádné epiky. Ano, přesně tak, nemají to, toto taky ne. Monkey Punky 13.3. Jo, tak to bylo přesně před 10 dněma, takže to mít nebude, ale 101 by to mohl mít ještě. Tak ukaž, máš to, frére, nebo nemáš? Máš, super. Tak aspoň jedna samolepka a kouzelníky a průzkumníky už bychom měli mít kompletní, si myslím. Jo. A cenosti taky. Kaš, jo, super. Tak jo, takže pro dnešek už je to všechno, já si myslím, že docela úspěšný díl až na ty epiky a na ty faily, který, jo, když jim zbylo strašně málo života, takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa, mějte se a čus!